Hola, hola! Kája, nový video a dneska bude řeč o filtrech. Ne o těch filtrech, který znáte z Instagramu, ale o filtrech, který budeme nasazovat na objektivy. Tak, aby jsme výrazně zlepšili kvalitu fotek za použití strašně malého úsilí a minimální postprodukce. Mrkneme na to, jak filtr vybrat, jak ho správně nasadit, jaký jsou různý typy filtrů. Budeme se držet jenom základních, nepůjdeme do úplně uměleckých a ukážeme si praktické ukázky, kdy jaký filtr můžete použít nebo nemusíte použít a k čemu to je dobrý. Takže pokud jste ve filtrech nový, určitě zůstaňte do konce. Pustíme se do toho zostra. Není náhodou, že tady mám sadu tří základních filtrů od KF Concept, díky za poskytnutí tady té srandy, abych vám to mohl ukázat. Krom toho, že máte takovýhle parádní obal, který se dá někam zavěsit, dát do baťohu nebo třeba nosit na pásku, abyste byli před kámoškama větší fréři, obsahuje 4 magické kroužky. Nejdřív si je projdeme, pak si řekneme, co který dělá. První kroužek nedělá nic, jenom je v něm magnet. Pak tady máme UV filtr, polarizační filtr a ND filtr. 3 základní typy filtrů. Každý filtr má velikost podle průměru objektivu, na kterém ho budete používat. Teď jak na to říkáte si, to si na každý objektiv musím kupovat filtr zvlášť? Samozřejmě nemusíte. Ukážu příklad, tady teleobjektiv, střední objektiv, 67 mm průměr závitu, 82 mm a použiju stejný filtr. Jako první tedy doporučuji zkontrolovat všechny objektivy, které používáte a zjistit, který z nich má největší průměr závitu pro filtry. Podle toho potom koupíte jediný filtr, který budete používat na všech. Stoupání toho závitu je stejný, s tím si nemusíte dělat hlavu. Jedno, jestli máte objektiv Sigma, Sony, Canon, Nikon, Omikron, cokoliv. Pokud můžete ztrácet cenných 15 vteřin během focení, jakože můžete, pokud nefotíte někde za letu, za běhu, tak vám stačí takováhle bombardiácká sada step up a step down kroužku. Takže nejmenší objektiv v tuhle chvíli je 37 mm, 37 až 49. Velká škoda, že moje RF50 má závit 43, takže bych musel schánět jinou sadu, abych teda na toho prcka dal filtr, ale filtr 82 mm na takovejhle objektiv, to už by bylo asi trošku moc zvětšení, každopádně by to šlo. Prosím vás, důležitý upozornění. Pokud se vám líbí tenhle objektiv, nebo třeba já, klikněte na tlačítko like, ať YouTube ví, že se vám to líbí. Když to bude vidět YouTube, doporučí to dalším lidem a já budu moc dělat další takovýhle videa. Díky. Ale k věci, důležitá pointa a velký ušetření, nekupujte filtr na každý objektiv. Našroubujete a máte taky 82 mm. Teď na ty objektivy můžu používat stejný filtr a je to. Tak, ušetřili jsme nějaký kačky a teď se jdeme podívat, co ty filtry skutečně dělají. První z naší série filtrů je UV filtr. Tenhle filtr blokuje, jak už název napovídá, ultrafialové záření. V dnešní době, pokud nemáte 45 let starou zrcadlovku na film, tak je to trošku přežitek, protože původně byl určený k tomu, aby vám ty ultrafialové paprsky, které projdou objektivem, nezničily ten film, což dřív mohli. Dneska máte zrcadlovku, bez zrcadlovku, cokoliv, za objektivem máte drtivý většiny snímač a ne film. Pokud máte film, ano, využijete. To znamená, že drtivá většina fotografů tohle používá jako čistý filtr, čistý sklo a jednoduše to je, jako když si dáte na displej svého telefonu sklíčko, tak bez jakýkoliv změny obrazu si nainstaluju tady ten UV filtr, který má taky závit a je v sadě a nosím ho tam 24/7. Vůbec mi nemění obraz, jediný co udělal je, že mi přidal sklíčko. To znamená, že se mi teď nic nedostane na drahý sklo drahýho objektivu, ale maximálně poškrábu tohle sklíčko UV filtru, který zase odšroubu za hodin. Takže drtivá většina fotografů ho používá, aby ochránila svoje objektivy. Ještě víc než skrytkou. Tak a teď přijde ta zajímavá část. Další v naší sadě je polarizační filtr. Ten už je mnohem zajímavější a ze všech filtrů vám udělá asi nejvíc parády. Je magnetický, takže začíná objektiv nacvaknout. Určitě jste si všimli, že jsem přišel o dost světla. Většina ubere zhruba 2 stopy, to znamená, že to je jako kdybyste zaclonili krát nahoru. Můžeme to schválně porovnat. 2, 8, 4, 5, zpátky 2, 8, polarizák.
Jo, takže vám to přidá, jako kdybyste zhruba dvě čísla clony přidali vy. To je to mínus, ubere vám to světlo. Pokud budu točit s tím polarizačním filtrem, můžete si všimnout, že se kolem mě děje to, že mi tady bliká monitor. Protože ten filtr blokuje paprsky tekoucí určitým směrem. To je právě jeho kouzlo. Pokud fotíte venku, použijete ho správně, chcete zmodrat nebe, točíte s ním v 90 stupních určitých, představte si to takhle, nemá žádný efekt, otáčíte ho do plného efektu a zase do žádného efektu a takhle furt dokola. Co se týká odlesků, odblokuje odlesky a půjde vám jenom světlo, které jde přímo ze sluníčka, takže mokrý listy a tak dále, co se v přírodě lesknou, se vám nebudou lesknout do toho objektivu. Nebe vám to vykreslí hezky modře. Pozor, u nebe základní pomůcka, pokud fotíte s polarizákem nebe, nastavíte si ho, abyste ho měli to nebe hezky prosycený modrý, tak vám to funguje jenom pokud jste 90 stupňů od sluníčka. Pokud tady moje kamera by bylo sluníčko, já bych fotil takhle, tak ten polarizák neudělá nic moc. Pokud budu fotit zády ke sluníčku, taky neudělá nic moc. Ale pokud budu fotit bokem jednu na kterou stranu, tak z toho budu mít největší efekt. Pozor, pokud máte širokouhlý objektiv, tak na tom nebi uvidíte rozdíl těch barev, protože v 90 stupních od sluníčka to bude nejmarkantnější a bude to postupně světla, tak jak to půjde ke sluníčku. Takže si vždycky počkejte, až na tom modrým nebi budete mít pár mráčků, aby vám tu barvu rozbili a nebyl tam tak výrazný rozdíl tý modrý. No a když nemáte čas, tak nevím, co vám poradit. Došly mi tipy. Tenhle efekt je krásně vidět na naší rodinné fotce, kdy uprostřed je nebe modrý, po krajích až úplně do běla a přitom ve skutečnosti nebe bylo celý stejně modrý. Magnetický, nacvakávací, točím s ním a je to. A teď přijde to poslední kouzlo. ND filtr. To je filtr, který vám jenom ubere světlo. Všechny složky, barvy, světla souměrně ubere směrem dolů. Jako brutálně černý brejle, jako svářický brejle, kdybyste dali na ten foťák. Když to prdnu na objektiv, tak mě vůbec nevidíte. Možná je tady to nejhezčí část videa, doufám, že ne. Napište mi to do komentářů. Líbím se vám víc takhle, nebo takhle. Uf, to bude peklo v komentářích. Odkaz na tuhle chytrou sadu filtrů a samozřejmě další produkty KF Produkt najdete pod videem. Neváhejte se tam mrknout. A na rovinu, pokud se přes ten link prokliknete na Alzu a koupíte si tam filtry nebo cokoliv jinýho, podpoříte mě tím a Alza mě občasní nějakýma bodama. Já pak občasním vás v dalším videu a svět bude krásný místo. Takhle dneska internet funguje, baby. Nevím, proč říkám baby, když mám 99,9% diváků mužské populace, ale chápete, to se tak říká. Tak a tenhle filtr použijete, abyste si mohli hrát s časem. Během dne, klidně během jasného sluníčka, ho tam prdnete a můžete dát čas 10, 15, 30 sekund podle toho, jak si nastavíte ISO. A clonu samozřejmě, ale předpokládám, že nebudete fotit krajinky na nějaký nízký clonový čísla, budete se pohybovat někde mezi 8, 9, 10 ideálně, 11 možná, dle libosti, to nechám na vás. Pointa je ta, že vám to dovolí natáhnout čas, takže vám to s tekoucí vodou udělá to, že se vám krásně zjemní a máte zachycený ten pohyb. Pojďme se podívat na pár fotek. Pro příklad jsem našel tenhle ryze přírodní vodopád, kde nenajdete ani kapku betonu. A první fotka 1/160 na sekundy, vidíte i padající vodu jednotlivý kapky. Když se podíváme na druhou fotku, kde jsem jenom prodloužil čas, znova bez filtru 1/20 na sekundy a ta padající voda, která letí k zemi, už je taková jako souvislá, je to jeden dlouhý proud, ale hladina je pořád tak, jako kdybyste se na ní koukali okem, nevidíte tam ten pohyb. Pokud použiju ND filtr, natáhnu čas na 8 sekund, tak už vidíte, že i ta hladina, která se za normálních okolností vlní a vidíte tam ty vlnky vám splynou a celý to je jako jeden krásný tok. No a pokud si budete chtít úplně hrát, tak to můžete nakombinovat, to znamená, že dáte filtr, natočíte si ho tak, abyste měli co nejvíc saturovaný barvy a co nejméně odlesků, připravíte si to k řece, a bouchnete na to ND filtr. Pojďme se vrhnout na další ukázku polarizačního filtru, který je proti vodě 90 stupňů od sluníčka, takže krásně prokreslená obloha. Voda odráží jenom tu oblohu, ale nejsou v ní žádný odlesky, které by tu fotku přesvěcovaly. Přidám ND filtr, 20 sekundový, stejná scéna, stejný nastavení, žádný těžký úpravy v Lightroomu, jenom jsem trošku vytáhl barvy, aby se to takhle hezky hrálo těma barvama. A vidíte, že jsou hezky rozmazaný obláčky, které jsou rozmazaný jak na vodě,
tak na samotném nebi, pokud to chcete úplně natáhnout, 30 sekund, záleží jak rychle jdou zrovna po nebi ty oblaky, případně jak rychle se ta voda hýbe, tady ta hladina byla relativně hodně klidná, takže i na 30 sekundách vám to udělá v podstatě zrcadlo. Když by tam byly nějaký velký vlny, tak vám to jenom tak jako roztáhne, ale nezrcadlí se tak hezky. Konec demonstrace. Co se týká kvality filtrů, samozřejmě filtr ovlivní to, jak bude vypadat ta fotka. Pokud si koupíte ten nejlevnější možný filtr z ošklivého skla, můžete tam mít různý nehezký věci na fotce. Já jsem vyzkoušel všechny tři tyhle filtry, ani jednu fotku to nějak nedeformovalo. Fotím to na EF-kový objektivy, kanoňácký, L-kový, světelnost 2.8, buď 16-35 nebo 24-70, což nejsou úplně nejobyčejnější a nejošklivější objektivy. Tyhle filtry obraz jakkoliv nepoškodili, nedeformovali, nezačernili. Takže bych se toho vůbec nebál. Mám filtr? Nemám filtr. Mám filtr? Nemám filtr. Magie? Nemyslím si. Jenom magnet. Mám pro vás podprahový sdělení. Neutrácejte za nový objektivy, kupujte je z druhé ruky. Strašně na tom ušetříte. Řekl jsem to dost dramaticky. Jaký filtry používáte nejčastěji vy? Můžete mi to dát vidět do komentářů. Doufám, že jsme tady dneska probrali všechno. Už víte, jak filtr vybrat, jak to funguje s jejich průměrem, že si musíte koupit filtr tak velký, jako největší objektiv, který máte, abyste mohli sestupovat dolů. A to je všechno. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa a že vás zajímá focení. Měl jsem to zaplý?